Tak, Indiáni se nám blížej. A ty jsou moc hezký. A lidi nepovzbuzují nějak. Jdete s náma, OK? Já zajedu ke kraji. Jo, to není problém, tam je místo v týdnu. Otečka! Nikolku lákají. Na člun. A další nám jdou. Karle, nech toho. Šáci vyrovnávají. Myšky nám plavou na tenisovém, ne, to mají takovou ohrádku. Králíci, oni mají mrkve i. To jsou a jo, to jsou králíci, to nejsou. A mají trenýky. Hele, to jsou králíci. Karlíku, králíci. Ježíš, neříkej mu to, nebo mi tam spadne. On je schopen pro králíky udělat všechno. No teď se jich tady vyvalilo. Ne, já jsem takhle tady koukala. Tak mám tady ještě. No, můžeš nevá. Tady, tak by, tady by si chtěli tak neřekl. Když trošku vlevo, se neumožíš. Tak už ještě tě. Jo, jasně, jsem tady nebo. Co dělá Karlík? Dobrý. Já totiž, co natáčím video s ním, tak je to rozmazaný, jak mě cuká rukou.